Vy, co pravidelně sledujete vysílání MIS Roudnice, jste už stačili jistě zaregistrovat, že na posledním zasedání zastupitelstvu města 27. února byl zvolen nový místostarosta Vlastimil Čtverák. Toho máme u mikrofonu. Dobrý den. Dobrý den a dobrý den vám. Co vás vedlo k tomu, že jste se rozhodl přijmout tuto nominaci na místostarostu? Právě již kandidatura v komunálních volbách mě směřovala k tomu, že chci se aktivně podílet jednak na správě města, ale také na určitém rozvoji města podle mě nějakým správným směrem. A ze stejného důvodu jsem po zvolení tedy přijal funkci radního a stejná motivace mě vedla k přijetí odpovědnosti a nabídky ucházet se před zastupiteli o funkci místostarosty. A jaké oblasti budete mít na starosti? Zastupitelstvo města Roudnice nad Labem mi zvolením do funkce místostarosty přidal odpovědnost za sociální odbor, odbor školství, kultury a sportu a živnostenský úřad. První dva jmenované odbory se v tuto chvíli zabývají klíčovými tématy, jejichž příprava a realizace je prioritou vedení města. Roudnice nějaký čas po volbách místostarostu neměla, to se teď změnilo. Z jakého důvodu? Proč? Starosta a první místostarosta od zřízení funkce druhého místostarosty a od tohoto rozdělení kompetencí očekávají ulehčení od agendy a povinností, které již nebyly v jejich silách zvládat. Již po volebním vyjednávání bylo avizováno, že k tomuto víceméně dojde podle toho, jak dopadnou politická vyjednávání. V takto vrcholné funkci jste poprvé premiérově. Máte už konkrétní představu, co přesně budete dělat? Co se týče například živnostenského úřadu, tam vzhledem k tomu, že se jedná o státní správu, do jeho chodu nemůžu zasahovat víceméně. Odbory školství, kultury a sportu a také sociální odbor však již v tuto chvíli připravují přidělování dotací a také několik významných projektů. Již v minulosti, v minulém zastupitelstvu se avizovalo sloučení dvou našich roudnických organizací, které se zabývají kulturou a také podporou turismu Říp, OPS a KZM. Dále pak například ze školských projektů je to také v minulosti započaté rozšíření třetí základní školy o třídy na základě modulárního systému, které jsme vlastně již v minulém roce začali připravovat a na jehož podpoře se dohodli také starostové okolních obcí našeho ORP. Tak já věřím, že se vám v nové funkci bude dařit a výsledky brzy uvidíme. Děkuji. Já také děkuji a děkuji vám.